V čase srpnového úplňku se pojďme podívat na jejich významy a takovou spojenou červenou nit, která tady jde až do listopadu. Až velmi často jsem si v posledních výkladech pro vás všimla toho, že jsem měla chuť zdůraznit právě tu dobu úplňku. Tak často tam vycházela. A to nejen v té nejbližší budoucnosti pro vás, ale i někdy na podzim. A pravdou opravdu je, že srpnový úplněk patří k těm silnějším a jeho vliv nás povětšinou provází vždycky zhruba do listopadu. Přináší nám témata, která jsou prostě větší, která jsou velkým soustem a která můžeme trávit až do podzimu. A tak si uděláme malou linii toho, jak to letos může vypadat. Možná se i zkusíme zamyslet nad tím, co se dělo loni v srpnu, co se vám honilo hlavou, co jste řešili, čemu jste zasadili semínka a co k tomu nakonec za celý ten roční cyklus přišlo do cesty, co třeba v tom průběhu poloviny roku, toho podzimu loni vyrašilo, co vyrostlo, co se nějakým, jakýmkoliv způsobem vyřešilo. Podobný princip tu je znovu. Takže máme čistý stůl, máme nová témata, velká témata a do podzimu s nimi máme něco udělat. A tak si pro každý ten měsíc vytáhneme jednu kartu. No a uvidíme. V srpnu začínáme ten půlroční cyklus úplňku královnou holí. Tedy opravdu silným uvědoměním si vlastní síly, toho, co chceme, svých přání. V potaz můžeme víc brát i to, co se kolem nás děje, k čemu jsme nuceni. Tam je vyloženě taková ta válečnická energie toho, že jsme do něčeho tlačeni, že už víme, že něco musíme, něco s něčím udělat. A to je právě to téma. A je dobré vědět, že to, co je nám teď nabízeno do ruky, byť je to třeba něco, do čeho jsme dotlačeni, nebo něco, co nás teď napadlo s obrovskou vášní, tak to je buď zbraň, nebo prostředek k růstu. Cokoliv se vám tady nyní nabízí, až vnucuje, je tak nějak na míru. Ať si o tom myslíte, co chcete, to výrazně vystupující v tento čas, ať v dobrém nebo zlém, to je přesně to na míru, co nás má podnítit k činnosti správným směrem a čemu by tedy teoreticky měl přát ten následující půl rok, abychom to vyřešili nebo s tím pohnuli. Srpnový úplněk tak nějak ostrouhá život od zbytečností a ukáže na to důležité, byť třeba jenom na chvíli. Ale právě ta ukázka na to důležité je důležitá. V září pak tohle všechno načnuté může být dáno k ledu, řekla bych. Může procházet nepříliš příjemným obdobím buď netrpělivosti, protože se to zatím nedaří tak, jak by se to dařit mělo, kdy se nám do ničeho nemusí moc chtít, najednou je asi i pryč to léto a možná se to zdá nedůležité. A je to taková chvilka krize, kdy i ta přání můžeme chtít zmuchlat a hodit do koše, protože to vlastně nemá cenu. Ty hozené klacky pod nohy nebo ta nechuť s tím nějakým způsobem pracovat, tady je ale od toho, že ten osud potřebuje čas, aby tam něco udělal sám, abychom se tomu nepletli do cesty. Ale zase pozor, čím méně toho naděláte, čím méně třeba právě tohle téma budete v září tak nějak tlačit na sílu, tím lépe, tím méně toho pokazíte, ale tím více možná přijde toho tušení. Je to jakoby čas, kdy se nemůžeme hnout z místa, ale přece jen se nejen tam venku něco děje, ale děje se něco i v nás. Takže pro někoho to bude čas, kdy to třeba všechno zmuchlá a hodí do koše a pak bude překvapen, že v říjnu to tak nějak se oživí. A pro jiného to bude čas, kdy teda řekne, tak teď to nejde, tak co s tím? A začne nad tím třeba přemýšlet jenom intuitivně. To už pak záleží na každém. V říjnu pak ta srpnová semínka opravdu dostanou další vláhu a můžeme postoupit o kus dál.
Říjnový úplněk může přinést výsledky. A to takového charakteru, že bude jasné, že takhle to má být, že tohle bylo správně, že se to hýbe správným směrem. Dostáváme tam něco, co je přesně tím důkazem. Něco, co nám otevírá dveře tam, kam potřebujeme. Ale ještě tam může být hodně práce. Přinese nám to spárování, to vylepšení toho srpnového, zdokonalení, jasnější vidění a možná i křižovatku nebo rozřešení toho, co z toho srpnového je skutečně životaschopné a co ne. A v listopadu pak je tady karta věže, takže se vylupuje to, co jsme si přáli. Mělo-li to být, tak už by jsme o tom měli vědět a měli bychom to už částečně žít. Spojuje se mi to s esem poháru a s mírností, takže ty otřesy, které obyčejně tu věž doprovází a nejsou úplně příjemné, tady nejsou negativní, ale naopak. Přijde mi to jako pohár plný nabídek, čas novinek, zároveň s tím, ale i setřesení něčeho starého, svazujícího a upnutého. Něčeho, co přichází konečně. Konečně povolil ten pevný krunýř, který stál v cestě. Takže tam bychom se měli v listopadu dostat. A co si z toho všeho vzít v tuhle chvíli? Řešte tyto dny sami se sebou to, co vám vadí. V čem se cítíte bezmocní, nemocní, bez síly? Nebo kde vám chybí informace? Kde je ten nedostatek? Požádejte o tu radu, nebo o tu informaci, o tu pomoc, abyste se zase cítili mocní a silní. Spočiňte v klidu v tom svém vlastním nitru, kde v tento čas najdete nesnad odpovědi na otázky, ale spíše ty správné otázky, protože oni mohou být mnohem důležitější než to, aby se třeba ta situace v tuhle chvíli vyřešila a zase srovnala a zahladila. Možná je správně, že to není tak úplně v pořádku, protože tam je potřeba dojít k té správné otázce a k tomu řešení, ne to zahladit a vyléčit nějak narychlo. Takže hledejte ty správné otázky a s těmi správnými otázkami běžte na čaj. Nechte si je vedle sebe jako přítelkyně. Hýčkejte si je a nezatracujte je. Ony jsou moudré rádkyně. A čas k ním přinese správné odpovědi. Tak já vám přeju velkou hromadu štěstí a ty správně silné úplňky plné otázek a správných odpovědí.